Po polských družebních přátelích přišli se svým programem děti ze základní školy majících zahraniční původ, aby předvedli několik ukázek ze zahraniční tvorby. Na závěr byla posledním bodem programu bohatá tombola, do které přispěly mnohé v Kuřimi působící firmy, z nichž část je také ze zahraničí, ale v Kuřimi působí a zaměstnávají tak mnoho obyvatel z Kuřimi, ale i z přilehlého regionu. Šla za ručo, jak pojďme mě kaza. Ešika, na paprika janči mošovan. Háta se rek myčina, hašon fexik ujď pipal. Carmen Sarojanová s anglickou písní. A a 7B zaspívají a zabubnují africkou píseň. Je to něco takového, jak když zpíváte dětem Halí Belí v češtině, tak toto v afričtině. Thank you.
báseň žáci a žákyně 6. A a B. A stejní žáci a žákyně zaspívají potom finskou píseň. Sarjanová a děkujeme vám za pozornost. Pěkný den.